mě dát. Cesta má. Teď mě dát. Vždyť já tam, kde končí, i dojít. Veď mě dál, cesta má. Veď mě dál, prostě cesta má. Někde v dálce cesty končí, každá prý však cíl svůj skrývá. Někde v dálce každá má svůj cíl, ať je pár mil dlouhá, anebo tisíc mil. Veď mě dál, cesto má, veď mě dál, vždyť já tam, kde končíš, chtěl bych dojít. Veď mě dál, cesto má. Evičku hlavně. No tak co se stalo? Odjela pekárna. Odjela, prostě zmizela, to byla kouzelná pekárna. Prostě. Počkej, ona tady, a teď je tam. Jako v pohodě to byla svou Martina naštvala. My dneska nebudeme pít. Pijeme sangry. Co se na ní dává? Baterky nebo nabíječka? Točím! Ananas! Proč ananas? Ananas, jsem si říkáš, že říkáš ananas. All my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why'd she have to go? I don't know, she wouldn't say. So hungry. Ready? I really want McDonald's, yes. Ready?
Natáčíte po cestě, je to nebezpečný. Stojíme před Kauflandem, obě dva máme. A Dita tady dělá rozcvičku. Dita se tady hrozně nudí. A neví, co má dělat. A neví, jak propašovat kolo. Ale já neznám vůbec text. Dita šťastná, že konečně objevila pole. Dáme selfiečko. Prší. Jo, moře. Tak jsme konečně dorazili k tomu moři. Jsme tu. Vás to úplně neodradilo, to je buste všichni rozhlova.